Údajně je na naší scéně nový nejšílenější streamer. Oh můj bože. Doufám, že alespoň na streamu udělal nějaký trestný čin, jinak je to nuda. Na naší scéně se objevil novej nejšílenější streamer. Kámo, konečně! Fakt už jsem na někoho takového čekal jak na boží smilování. Naše scéna prostě potřebovala někoho natolik šíleného, kdo dokáže dělat kvalitní show. Přesně, už tady dlouho nebyl nějaký bizar. Už není na co reagovat. Co mám dělat? Aby mohl ničit český rekordy. A konečně se někdo takový objevil. V podstatě i Agraus o tom pár měsíců dozadu mluvil, mám pocit, že to je zrovna tady tohle video, že v podstatě teďka je nejlepší čas na to začít streamovat, protože ta scéna se nikam neposouvá. A měl pravdu minimálně v tom, že tam nebyl nikdo natolik dravej, aby si pro ten vrchol na té scéně šel. Nebo minimálně ne takovou rapidní rychlostí, jak tady streamer, o kterém si dnes budeme povídat. Já se na něj narazil až teprve včera večer, když mi ho ukázal kámoš, a už od toho momentu se těším, až tuhle reakci natočím, protože přesně z tohohle důvodu mám rád moji práci. Prostě rozbor zajímavých lidí na internetu. Hele, poslední dobou u nás vyletěl dost HiZ, nebo no, poslední dobou třeba tak za posledního půl roku, ale jinak není asi nikdo, kdo by fakt jako dělal nějakou velkou show a dokázal být několik hodin v kuse zajímavý. A zároveň je jedna věc, když jsi schopný být hodně zajímavý, ale druhá věc je, když tu zajímavost zvládneš prodat. Že strašně moc streamerů, který třeba i zábavní jsou, ale oni to vůbec neumí prodat. Oni nedávají žádný klipy na TikTok, nezajímá je, jak rozrůst na YouTube. Jo, prostě streamou na Twitchi a naivně doufají, že ty lidi je nějak najdou. Lidi, co se pohybují na Twitchi, převážně sledují Lolko, tak pravděpodobně už budou vidět, o kom mluvím. Každopádně jeho jméno je Kapesník69. Kvalitní náhledovka, kvalitní jméno. Jak můžeme vidět, tak on začal streamovat někdy v září roku 2023. Tím pádem streamuje zhruba půl roku a poslední dny začal jako rapidně popovat. I momentálně. Okay, 315 diváků average, to je insane. Páně teďka jako streamuje a má tam nějakých 670 diváků. Jeden z důvodů, proč dostal takovej spotlight, je ten, že momentálně probíhá v LoLku Streamer Clash, což má být největší český turnaj pro streamery. Je to fakt content, různí streameři tam spolu skrývají. To je dobrý, za mě nevím, jestli to úplně, takhle, já nevím, co ten týpek dělá ještě za content mimo LoLko. A přijde mi, že v moment, co děláš jenom LoLko, tak se uzavřeš do takové té bubliny LoLka. Můžeš fakt hodně vyrůst té bublině, ale pořád jako nikdy nejsi schopný zacílit na ten mainstream. Fakt jako prorazit do těch vyšších tisíců, jako třeba HiZ nebo Agraelus. Streamují momentálně, takže díky tomu se o něm dozvídá mnohem víc lidí. Ale myslím si, že by ten spotlight dostal dřív nebo později, tak či tak. Celkově i ještě předtím, než se na ten streamer Clash dostal, tak už začal trochu růst. Na jeho statistiky se podrobně možná podívám později. Teďka vám chci ukázat to, proč je tak šílený. A pokud se na tohle dívají nějakýho už stálí diváci, předpokládám, že na tohle video se tak na 90% bude dívat na streamu, tak všichni berte tyhle klipy, na který se podíváme, hazejte je na TikTok. Protože tenhle člověk má na to zbořit český internet. Už od začátku je to prostě šílený. 200 lidí, let's go! Já vás miluju. Če, co mám udělat za 203 lidí? Okamžitě, rychle, nějaký celebration. Mega sprchu! Ty koko, počkej. Největší sprcha v historii. 200 lidí na streamu a to mrdám. Če, co mám udělat za content? Nemám napad. Kamu, už se teďka smiju, já už vím totiž, co tam přijde. Rengar Ivern. Tady jde vidět, že to je prostě lolkař, jo. Běžní lidi tohle nepochopí, ale i opat prostě byl lolkař, který taky byl šílený a prostě začal popovat a zbořil internet. A já bych ho nakombinoval tak nějak jako s Fetim v jeho píku, když na sebe sypal bramburky a tak dále, šlehačku. A s opatem, prostě to je taková kombinace. Tady tohleto je čempion a já jsem Rick. Brž má stejnýho Among Us panáčka jako já, akorát v růžové barvě. Já ho vidím. Chat. Neustále vás sleduje. Rengar, full itemy, rychle, už jdu. Mé jméno je Kapesník69, tímto zdravím Stream Clash, prosím, vyberte si mě, jsem nejlepší support a potávám hru, zdravím vás. Proč skočil lastrom? Já bych to rád stopnul prostě a jako posunul to a tam to nezastavuje ten content. Mega sprcha za 200 lidí celebration! No každopádně dočasná blokace. Hej, vy jste dali někdo Stream Clash? Hej, vy idioti, to si děláš pi... Mi napsal Stream Clash? Odblokuj nás, nebo dostaneš taky dočasnou blokaci! To si děláte prdel. Hej, to si normálně děláte prdel. Okamžitě. Já nemůžu, Skvělý. To je boží prostě. Jasně budou tady takový názory, že to je ten streamer, že nahlas rovná se funny. A na zahraniční scéně už je takovej Speed, Kai, v podstatě i Jinxy. A i ta scéna u nás je na to teď. Ty vole, přemýšlím. Ono u
Jinxyho a Speeda, máš takovou jednu věc, která je sjednocuje, to je to, že ty streamy jsou hrozně nevyspytatelný a nevíš, co tam čekat. Hlavně u toho Speeda, jo, tam prostě nevíš, jestli jeden streamu z Kalhot vypadne p***o nebo let, prostě nevíš vůbec, co tě tam čeká. Ale já nevím, za mě je hodně důležitý taky, když mimo to, že prostě děláš šílený věci na streamu, jakože prostě něčím se poliješ, něco na sebe vysypeš, tak pořád máš nějaký dobrý smysl pro humor, že ty lidi dokážeš rozesmát i bez toho, aniž bys udělal něco extrémního. Což mi přijde, že třeba ten Jinxy a Speed, tak mají, že i bez toho, aniž by dělali nutně něco šíleného, tak dokážou ty lidi rozesmát i tím, že buď to něco řeknou, nebo jejich chat jim něco napíše, nějakou vtipnou zprávu, jo, že tam je dobrá ta komunita. Takže to by mě zajímalo, jestli i tady uvidíme nějaký klipy toho, že dokážeš ty lidi pobavit i bez toho, aniž bys dělal něco šíleně extrémního. Teďka si myslím mnohem víc ready, než třeba za dob Fettyho. A i tam v té době popovala rapidní rychlostí a našlo si to skupinu lidí, která to zbožňovala. Určitě mi najděte, kdo to udělal. Kdo dal timeout? Já se omlouvám, prosím. Hej, to si děláš prdel, že já jsem nejdražší, kámo to. Mimochodem, pokud náhodou nevíte, o co tady u toho streamer Clash jde, tak se vybral nějací streameři a podle toho, jak byli dobrý, tak měli budget, ze kterého potom vybírali hráči, že si jako je v podstatě kupovali a skládali z toho tým. A bylo tam jako víc streamerů, takže někteří se nemuseli vybírat, protože třeba na to neměl někdo rozpočet, třeba někdo neměl budget nebo neznal ty lidi a tak dále, takže na základě toho se to nemuseli dostat. Těch lidí tam prostě bylo poměrně dost. Hej, to si děláš prdel, že já jsem nejdražší, kámo to, nejsem nejdražší z celého turnaje. To je váha! To není váha výkonnosti, to není... To je boží. Oni ho tam prostě jako mím dali nejdražšího už. Zbožňu, miluju prostě. Ty tam nejsi, já myslel, že nejšílenější streamer si ty. Čet reálně moje streamy jsou nejnudnější v České republice. Já zapnu stream, 2 hodiny reaguju na sraky, vypnu stream, udělám z toho 4 videa a cyklus se opakuje. Bude, co si chce přečíst komentář? Volá nemá. Někdo tady, sem tam, někdo napíše nějakou vtipnou věc, sem tam, já jednou za rok řeknu něco, co díky čemu vydechneš vzduch takýmhle způsobem a to je celý. A ten kapesník. 2x do roka na měsíc zmizím někam do hajzlu, to je strašný, ty vole, fakt. Nějaký koupený olo nebo něco takovýho, není to nějaký bait hroznej. Boulderman 60 on top. Ale všude jenom kapesník, tam nic není napsaný jiný než kapesník. Dobre, lidi už si jedou. A jako, ale je možná pravda, že jste tam psali až moc, kámo. Neberte kapesníka, krademe tím 2 účty. Neberte kapesníka, krademe tím 2 účty. Ok, hele, tohle je nějaký asi inside joke, který nechápu, takže klidně napište do komentářů, jako jo. Hele, ale musíme se tady jako podívat na nějaký další členosti, protože nekončíme. Já bych možná teoreticky mohl skočit z té... Tak ale tohle je stylová vlastenecká čepice. Tohle bych se taky koupil. Představ si, že letíš někam do zahraničí a máš na sobě tohle. Za tu poličku, ale ona má nosnost 50 kilo. Že ta polička má nosnost 50 kilo. Já nemůžu jít na tu poličku. Ne, copyright hudba. Ježiši. Tady to musím mutnout, sorry. Správně, huňáči, správně. Mám copyright, já vím, že ty ještě nemáš zpeněžení, ale bohužel s tou hudbou je to skvělý, doporučuji se na to video podívat, ale bohužel musíme bez hudby, i tak to bude boží. Tyko, kam prostě, koho by to napadlo? To byš moci zničí úplně celý studio, kvůli tomuhle. Kámo, to je takový magor. GG, polička vírus. Normálně. Moc krát děkuju všem za podporu. Asi mám zlomené žebra. Co? Nic. Miláčku, promiň, já se tě omluvím. Tady tohle jsem úplně umíral. Já si to úplně představuji. Až uvidíte, jak vypadala ta pokoj na konci. Tak já si úplně si říkám, jak musel odcházet prostě z toho streamu. Asi za tou přítelkyní. A prostě jako ona se teďka bude ptát jako, co se tam sakra dělo, co jsi dělal. A on. A úplně si představuji ten rozhovor. Ale miláčku, prosím tě, já to musím dělat, to nám zaplatí dovolenou. Teďka už jdeš zvězdou, prostě tady tohle to. Teď se mě někdo zeptá, proč dělám tolik fyzi reakcí, ale něco tu dovolenou zaplatit musí. Vyžaduje si to nějakou dání. A teďka mi pomož to uklidit tam. Teďka tam přišla prostě úplně v píči. Spike stream řeší to tam? Počkej, jdeme si dělat na Spikea. No way! Počkej, co? Jak kapesník nemůže se účastnit tu? Tak já myslel, že jsi teď řekl půl a pak se... Já se účastnil! Ale okej. Tam si z něho prostě dělal tak jako různě srandu. Oni pak jako vybírali lidi, to není zas tak za...
zkus taky vylézt na poličku. Čiže tahle polička tady už byla, tím pádem to není moje. Rovná se, kdybych to rozbil, už nedostanu zpátky kauci z bytu. Čede, já se omlouvám. Váš smích mi nestojí za jednu kauci bytu. Zajímavý to za sebe na konci, anebo tady, že se teda podíváme jako na nějaký části, aby si to viděli. V případě doporučuji se fakt podívat na to video, je banger. To nemůže, ta polička má nosnost jenom 200 kilo. Jak jako jenom nosnost 200 kilo? Já už dávno nejsem tlustej. Já jsem hubenej, svalnatej, hydratovanej. Napili jsme se na stejno zamilovaný emoji. Ty vole, to je znamení. Tak příště se napijeme navzájem něčeho jiného. To je OP, nejvíc OP, vole. Když ho tam samozřejmě zmínili, tak on hypoval, že jo? Přesně tak, přesně tak. A viděl jsi kapesníka, vole? Jo, je to to. Myslím si, že záleží hlavně na show. Já bych jenom rád řekl, že jsem ho viděl na streamu otevírat kalkulačko, aby počítal 5x0. To zní jako něco, co bych já udělal v hodině matematice při testu. Já to miluju, kámo. Můj nový oblíbený streamer. Vybral ho skoro až úplně na konci, no. Okej, okay. Jelikož já si můžu dovolit jako movitý čávo dost rozhazovat, tak si myslím, že jsem první, kdo udělal prostě ten odvážný krok a investuje opravdu hodně peněz do někoho, kdo je absolutně unhinged a podle mě jako patří reálně spíš možná do nějaký léčebny, ale já si myslím, že ho dokážu změnit. Tak to dokážu ho změnit. Support liney. Tam seš ty, ale. Dneska jsem tu. To je možná pravda, možná to neúplně, ale to možná jsem trošku bejtil, anebo jsem to tak plánoval, ještě vlastně úplně ani nevím, spíš jsem to tak nějak možná čármý řekl, tak nějak, protože jsem nevěděl co odpověď, prostě jsem tam něco napsal, ale... Co tam je vůbec za streamer ještě, tam je i Cuky, to by bylo insane, počká, mě by zajímalo, to jsou všechno jako menší streameři tohle, nebo je tam mezi něma i někdo větší, všechno z toho znám, o kapesníkovička vím, no, jasný. To nevím, znám, nevím. Tak to asi budou všechno nějak noví streameři, protože tam nejsi ty, že nehrou League of Legends. Já jsem dneska... Cuky je malý streamer. Já nevím, jak se tam vzal. Tomu člověku věnoval několik hodin času a myslím si, že je to absolutní divoká karta, která buď mi to vyhraje, anebo se díky němu... polovině, nebo možná i po prvním zápase totálně rozsypeme a je to... Já to dělám. Já se dělám. Hele, dodržel to, že pěknou tři zvířata, ne? To je skvělý. Je to totální potěšení sledovat. Kámo, Borec zalívá svou hlavu víc, jak já zalívám květiny v mým obýváku. Kamaráde, 1v9, to tam potáhám, ty kokot! Já ho miluju, já miluju Boba. Já za něho umřu! Já za něho umřu! Já jsem se v životě více nespotil. ZVP! ZVP! Kurva, jsem slíbil mléko! Proč se byl jej mléko? Já jsem si tohle to udělal reference možná na Herdina, protože čekám, že se vyber Herdin. A nebo to není mléko? STREAM CLASH! LET'S GO! Mi sama píše klávesnice, by the way. Nechápeš? Kámo, tohle je úplně šílený, já bych si tohle v životě nedoval. Si představte, že já kdybych streamoval, tak bych tamhle schodil tuhle tu polici plnou jako půl litrů, prostě skočil tady v les z toho baru, hodil... Huňáči, do it or no balls. Salto. A totálně tady vyhodil do povětří... Gauč třeba nebo něco takového. Ne, v životě to neudělám, neskoušejte to, neskoušejte. Nejsem tady kapesník. Ale hlavně, že tady mám mlíko, tyhle tam ještě s těma cereáliema asi, ale píčo, tady je tak crazy. A tady ten klip na konci, ten je skvělej, ten zbožňuju. To je jeho druhá tvář. Realita a finance, počkej, co? Já pomnoš svý týpěny na stěnách. Ostrava. To je jumpscare? A poruba, prodej bytu. Vítejte v Ostravě Porubě, v lokalitě. Zdrava Poruba. Top 10 nejhorších míst na žití. Která je oblíbená a vyhledávána pro svůj klid a velké množství zelení. A do centra máte jen kousek. Já nevím, jestli tady tohle je jako mím, anebo prostě tohle to dělá jako nějaký content, nebo jej nechápu to. Já ho neznám, já jsem ho fakt objel včera. Jako mimochodem, mezi tím, co si tady jako povídáme, tak už má 730 lidí na streamu, jo. Takže mu to prostě docela roste, streamuje hodinu a tři čtvrtě, je crazy. A jak se můžeme podívat, tak prostě fakt jako roste až poslední jako pár dní. Teď začal prostě pořádně růst až někde toho 21. Takže před týdnem
týden prostě. Chvilku jo. Jako my, jak vidíme, jak nejdelší tady pauzu měl asi 2 týdny nebo něco takového. Toho září, že se to tady prostě vytáhlo nějakých těch 70 kilečko a tak dále. Přesto padlo, teď jako začíná popovat rozhodně zaslouženě. Když se tady obnovím ještě stránku, tak už bude dneska bude mít větší průměr. No jasně, měl tady nějakých 300, teďka už má 443. A jako miluju to, hej, já jakože skvěle. Hele, neviděl jsem žádný jeho stream, takže nemůžu asi úplně posoudit, jak to běžně funguje mimo ty klipy. Nechci být ten typ člověka, co mi přijde, že hlavní náplní toho streamu je loud rovná se funny. Ok, nechci být ten typ člověka, ale prostě působí to tak na mě. Za mě je fajn, že je na naší scéně někdo, kdo se fakt jako nebojí odvázat, nebojí se dělat fakt jako extrémní šílenosti, neřeší to. Nevím, jestli to má úplně, nebo takhle, jasně, má pravděpodobně jako hodně velký potenciál prorazit. Za mě by bylo fajn, kdyby tam bylo i něco jiného, než jenom momenty, kdy prostě je to extrémně hlasitý nebo něco extrémně šíleného, ale jak říkám, neviděl jsem klipy běžně z toho streamu, když třeba hraje lolko nebo co já vím, co na těch streamech ještě dělá, jo? Takže to by za mě bylo fajn, že jak říkám, i u toho Speeda a ostatních streamerů na tenhle styl, tak máš fakt jako spoustu v těch vtipných momentů, které jsou nevyzpytatelné a není to jenom nutně tím, že tam někdo hlasitě křičí. Jako třeba Speedův klip, který je můj nejoblíbenější, kde reagoval na to, jak si KSI sundal bandanu. To byl v skutku vtipný moment. Doslova nevyzpytatelný. I show meet? No, třeba. Ale hele, já jsem rád, že někdo takovej na naší scéně je. Jsem zvědavej, kam až poroste. Někdo tady psal, že po tom turnaji mu to spadne, nebo něco takového, to fakt nevím, nedokážu posoudit. Nevím, jak moc je ten turnaj reálně vyhypovaný, ale vzhledem k tomu, že tam jsou i ostatní tvůrci a takhle rapidní boost u nasledovanosti má především on, tak bych si troufal říct, že tam ta sledovanost vydrží docela dosti po tom turnaji. A obzvlášť pokud na těch streamech udrží podobnou energii, ale necháme se překvapit. Přijde mi, že poslední dobou Opat je takový vyklidněný, že se o něm moc nemluví, tak třeba to bude někdo, kdo tak nějak nahradí pozici toho Opata. Dávám ti kapesníku follow úplně všude, kde to jde. Já chci vidět víc. Na kapesníku, jestli na to koukáš, důležitá otázka jako. Kdy ti můžu ukázat svého nejlepšího blice v Evropě, jako jo? Už ho viděli Opat prostě. To se nikdy nestalo. Kým můžeme teraz? Jo, čum na to. On má úskok, pozor. To je support. Ano, predikce, kámo, vrážko. To je support, ty vole. Takhle se ten support hraje. Já vím, že tohle si to mi v životě nedokázal, že já ti jako můžu ti to taky ukázat nikdy na stream, jo? To mi dopadlo. Pojďme mu ještě hodit suba tady, tak odsouhlasit. A se vším s pasivkou, ale já prostě... No, ale hele, souhlasím s tím, že pokud fakt máte nějakého tvůrce, který ho chcete podpořit, tak jasně mimo like, odběr a tyhle věci, nejlepší věc, co pro toho tvůrce můžeš udělat je, že budeš třeba repostovat nějaký jeho klipy na TikToku, Instagramu, cokoliv takovýho, jo, to je to, co toho tvůrce dostane do podvědomí nějaké širší veřejnosti úplně nejvíc. To je jediná věc, co udělám, jo. Jo, já si myslím, že reálně bude lepší, když budeme ignorovat tu Zeri a zabijeme tu jejich frontline. Jak čekáš tam, jak uděláč čeká, úplně waiting, než tam vyskočí ten alert, aby ho slyšel, jak řekne, děkuji huňáči za sub. Že to je lepší. Če, přiznejte se, takhle doslova čekáte vy, když dáte resub. GG, už je to velký streamer, už se nečte ani suby. Minus pozornost od streamera. A few moments later. Prý má vypnutý alerty a chat nečte, protože scrimujou momentálně, takže počkáme, než dohrajou. To je prostě too much. Je tam, ten subík. Ej, díky! Hunaček, díky bráško, děkuji. Hunaček. Nezná, ale pozná. Správně, to je mindset. To se ještě vyřešíme kapesníku, jo? Ale to je pro dnešní video všechno, mějte se zatím, ahoj. Dobré. To já jsem o to, když jsem vyskočil někoho na streamu a četli moje jméno jako třeba bitch. To bylo taky super. To jsem se moc bavil. Ok, zajímavé videjko, vůbec jsem o tomhle streameru nevěděl, jasně, jako nepohybuju se kolem lolka, takže zajímavé vědět, jsem zvědavý, jestli ten content rozroste někam mimo lolko, ale to už se budeme muset nechat překvapit. Super, pojďme podporovat bizár, dokonalý obraz společnosti. Womp, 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 tady je někdo zastánce morálních hodnot a sleduje pouze skvělý content prospěšný pro společnost. Pár lidí tady píše, že některý ty
momenty tam jsou na sílu, což bych určitě souhlasil, že třeba prostě skákání po stromu a tak je fajn, že to je zajímavý content, souhlasím s tím, že to působí, že to je na sílu v některých momentech, takže, ale jak říkám, nemůžu posoudit, neviděl jsem ty ostatní klipy, takže fakt nevím.